zeptáme, jo? Takže odpovídáme vždycky I am, a, něco, něco. Hnedka za sebou dáme ty kartičky, jo? Tak, Dončo, what are you like? I am a stupid singer. Singer, výborně. Samíku, what are you like? I am a sad a víc sám? Baker. Baker, výborně. Davide, what are you like? I am. Z druhé strany. Z druhé strany. I am a teacher. Bez a. I am a. A hnedka. Teacher, výborně. Honziku, what are you like? I am a pretty sailor. Výborně. Míšo, what are you like? What are you like? Are you farmer. Výborně. Pavlíku, what are you like? Doctor. A Davide, what are you like? I am happy pilot. Pilot. A Domča se ptá mě? To, já si chtěl říct, že tady samý kdo nevěde, kde tě upala. Poradil jsi mluvit. A kdo se mě zeptá, kdo si pamatuje tu otázku? Jo. Domča. A what are? A why? Tak, ještě jednou si zopakujem tu otázku a teď uděláme kolečko. Pavlíku, proč je ptát? Myslím si je takhle. A teď se budete ptát vy, jo? A si zkusíme i tu otázku. Takže, what are you like? Všichni? What are you like? Ještě jednou. What are you like? Výborně, tak já se zeptám Nunči a Nunči se pak ptá Samíka, sami se zeptá Davida a takhle pojedu kolečko, jo? Takže už máme, už víme, co jsme. Takže ty odpovědi už nebudeme vám, jo? What are you like, Domče? I am a stupid singer. Singer, výborně, dej se sami tak, vyvedu, jo? What are you like? Pilot. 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 Pilot